Ahoj diváci, vítejte dneska při našem dalším videu. Dneska zase si zkusíme udělat takový hezký návod. Dnešní návod je o tom, jak hodně lidí neumí dávat do Trustbooku tady tu službu. Takže vy v první řadě se na tuhle službu zaregistrujete. Potom se přihlásíte a tady o tohle půjde. My tady u nás ve firmě chceme vždycky takhle, jak byste měli ten svůj. Tak a pokud náhodou nevíte, jak to přidat na svůj Trustbook, tak vy se taky přihlásíte na to, zaregistrujete, potom tady dáte nastavení, svoje profilové údaje a tady to, já to teď takhle vám ukážu. Teď jak takhle koukneme na můj profil, tak tady není, teď ho tam nemám. A jak ho tam, tak takhle tady dáte ten, tady okopírujete. Tímhle způsobem takhle vložíte a takhle uložíte. A teď, jak se koukneme na moje profilové údaje, nebo tady na ten profil, tak mám to tam takhle udělaný. A takhle mám hezky najeto. No a tímhle to funguje. No a potom tady máte takovýhle další možnosti. Takže při nějakém dalším návodu se zase uvidíme, uslyšíme. Čau, čau.